Vítejte u dnešních zpráv. Dobrý den. Dnes máme pro vás prichystané dvě zprávy. Jednu dobrou a druhou trocha horší. Začneme tou dobrou. Tou dobrou zprávou je to, že zo serveru jsme zrušili whitelist a na server se můžete připojit. Tu zlou zprávu povie můj kolega. Horší zprávou je, že veškeré rezidence, které jste si vy, hráči, vytvořili, byly nenávratně smazány a budete si je muset opětovně vytvořit. Proto vás všechny žádáme, abyste si co nejdříve vytvořili své rezidence znovu, abyste předešli grinutím vašich staveb. Děkujeme. K stavbám poškodenými seed errormi mám ještě jednu zprávu. A to je ta, že tieto stavby budeme postupne opravovať a takisto budeme opravovať aj seed errory na okrajoch mapy. Lúčime sa s vami. Naschledanou.